Ale no, tak je to zem, jako každopádně je to rada další. Teda jestli to takhle můžu proložit radama pokud pro naše klientky. Pokud máte samostatné ložnice, zpěte nahé. Ahoj moji diváci Petra Show. Mým dnešním hostem je moderátor, publicista, novinář a velký příznivec Petra Klinik, Honza Dědek. Vítej Honzo, ahoj. Ahoj. Jsi velký příznivec Petra Klinik. Jsem, byl jsem tady několikrát, dokonce jsem tady přespal jednu noc, takže... A to není, to opravdu nedělám na každé klinice, že bych přespal. Ano, takže ano. Myslím, že bych se mohl označit za velkého fanouška. Ano, ano. Příznice. A ty, já koukám, jak máš krásně sladěný dneska teda outfit, dokonce vousy ti ladí i s bambulkou od zvukaře. Ano, já jsem si dobarvil ty vousy. To jsi si dodělal schválně, podle bambulky, abys to takhle měl. Honzo, ty jsi skvělý moderátor, já vím, že jsi mě nedávno, nechci říct, jako úplně griloval, to se nedá říct, to bylo strašně hezký to pozvání k tobě do Sedm pádů Honzy Dědka. A jsem jehňátko na ty hosty, to musíš uznat. To bylo krásné jehňátko. Povídání. Prosím vás, kdo jste to neviděl, tak jenom chci říct, že... Se na to podívejte, Petra chce mít větší sledovanost. Tak za prvé, teda Sedm pádů Honzy Dědka, Petra Řehořková. Ale na druhou stranu, Honza mě tam dusil v tom smyslu, že z mého oboru vytáhl jenom takové ty perverzní věci, nebo takové ty věci, o kterých se ne příliš často mluví, že jo, je to tak? Bělení konečníků, napínání šourků a prostě takovéhle věci. A když to viděla moje maminka, tak z toho byla úplně v šoku. Tak to neposkytujte ty služby. A říká, to je hrozně, jakou ty máš zase reklamu po celé České republice. Ale pravda, tebe to opravdu jako zajímá, jo? No mě to překvapilo, jsem nevěděl, že tohle, to, že někdo jde na depilaci, že na odsání tuku z břicha, to tě tak jako u estetické kliniky nepřekvapí. Mm-hmm. Ale netušil jsem, že jako, vy tohle máte v portfoliu, to mě překvapilo. Když se nikdy nevíš, co se tím může v životě hodit. No to je pravda, to je pravda. Jako depilace, jasně, tak s tím se smíříš, že jo. Vrásky nějaký, laserem, odstraňování, to ona jako čeká všechny, ale tohle? A je o to velký zájem? No tak poměrně, jo, tak samozřejmě o rozpuštění tuku v oblasti břicha je samozřejmě zájem větší než... Tak zejména, že? Tak zejména, zejména. Honzo, kdy vlastně u tebe přišel v životě ten zlom, že jsi se rozhodl nebo nerozhodl, nebo dostal si šanci být tím moderátorem. Jak to vlastně u tebe začalo? To je asi 10-11 let zpátky. Jenom? Kdy... A co na střední škole? Ne, vůbec ne. Já jsem ani na střední škole jsem vůbec nevěděl, co chci dělat. Ne, že bych to věděl dneska, ale tady jsem byl ještě zmatený. Střední průmyslová škola, stavební obor, pozemní stavitelství, Zborovská 45. Dneska už tam nějaká dívčí škola. To je... Jak říkal nedávno jeden můj známý, v těch 14-15, když se rozhoduješ, kam půjdeš na střední školu, tak nepřemýšlíš, kam půjdeš, ale kam jako vyloženě nechceš a kde mají rodiče známé. Takže já jsem skončil, protože maminka je inženýrka, tak jsem skončil na stavební průmyslovce. V prvním ročníku jsem to dotáhl k reparátu. Krásně, takže rodiče s tebe měli radost. Měl velkou radost, ano. Vyhodnotili mé přednosti, zjistili, že jsem nadaný matematický typ, na té škole se v zásadě jenom počítá. Ano. Jestli něco neumím, tak je to počítat. Ano. Ve třetím ročníku jsem měl úraz, tak jsem ho opakoval. Přišla sametová revoluce, já jsem zjistil, že tam se jako chodit nemá do školy, že život je na ulicích. Tak mě pak vysvětlili, že z 11 předmětů nemohu dělat reparát. A dodělal jsem tu školu večerně a přitom jsem začal psát do novin, takže to vlastně byla skvělá škola. Střední. Takže jsi vlastně dodělal maturitu? Mám po 6 letech mám maturitu na večerním studiu, tam jsem pak zase byl králem, protože tam chodili ty zedníci, co chtěli být na stavbě mistrem. Takže jsi začal psát do novin třeba, když ti bylo 20, když se dobře počítám, 18, 19, 20? No, tak nějak. No ale tak třeba zrovna ty reparáty a tady to všechno, co jsi absolvoval, tak možná ti pomohlo k tomu, že jsi pak dobře psal, protože ty jsi vlastně musel neustále vyjadřovat a obhajovat před těmi učiteli. Ne, tam to bylo jinak, já jsem studoval stavební průmyslovku a tam obrovskou výhodu, že neustále rýsuješ. Furt rýsuješ. A no tam, když si osvojíš tom prváku, jakože vlastně jenom taháš nějaký čáry, tak přitom máš strašnou možnost naposlouchat kvanta muziky. Mm-hmm. Protože opravdu 8 hodin denně rýsuješ, a co máš přitom dělat? A to tenkrát vlastně ale nebyly třeba jako sluchátka. No ne, no doma to máš puštěný z kazeťáku a posloucháš a já jsem pak vlastně začal psát o muzice, protože jsem zjistil, že jsem ji docela naposlouchal. Mm-hmm. A poslouchal jsi českou muziku nebo i zahraniční? Všechno možný. No tak to, k čemu se člověk dostal tehdy. Ale jsi vlastně jako hudební publicista, že jo? Začínal jsem psaním o hudbě. A to byly tvoje první články o hudbě. A o jaký? Vzpomeneš si na svůj první článek? Můj úplně první článek si vzpomenu. Bylo to recenze na křest koncertu Tři sestry, Alba, Alkáče, Největší kocoury, jejich druhé desky. Já miluju Tři sestry. Tak, až jsem miloval, donesl jsem to na čtverečkovaném papíru plnicím perem napsané rukou, samozřejmě. Mm-hmm. Tak tehdy nebyly počítače. Mluvím o roce 92. Do redakce časopisu Rock and Pop a tam mi řekli, pan Čehrák, říká, no to jsem psal já, nebo to napíšu já, tam jsem na tom koncertě byl, a napiš něco jiného. A tím to celé vzniklo.
Ale říkal, prosím tě, příště na stroji a na papíře normálně. Takže jsem se sednul, jsem to čukal na tom stroji jedním prstíčkem, což dělám dodnes. A pořád teďko píšeš na stroji, ne, na počítači. No, dneska, ale tím prstíčkem. Ten prstíček zůstává, no tak dobře. Ukaž tady, schválně si ho máš otlačený. A moc nepíšu teď. A, no a tím to zvyklo. No a co moderátor? Co moderátorství? Co tvoje první... Co jsi vlastně úplně poprvé moderoval? Já se necítím jako moderátor. No. Vůbec ne. Ne, já si představuju, že moderátor je ten, kdo, tady, že to je Leoš Mareš, nebo Libor Bouček, který umějí odmoderovat zábavnou formou večer, kde musí odříkat řady sponzorů, uvést lidi a tak dále. A proč se necítíš jako kluci? Protože jako tohle já vlastně nedělám. Já jsem celý život dělal rozhovor. To je myslím něco jiného. Já jsem celý život dělal rozhovory. Tohle mi někdo dokonce sečetl, že jí bylo přes 3000. Mm-hmm. A když je děláš do novin, tak je to zaprvé to jiný rozhovor, ano. Kde já si myslím, že ten novinář měl být upozaděný. Ano. Kde vlastně ten čtenář není tak úplně zvědavý na tvůj názor, že ty máš možnost se ptát někoho zajímavého a přinést od něj zajímavé odpovědi, ale nikdy nevíš, jaký to má dopad. Jestli ten člověk, co si ten časopis koupil, si ten rozhovor přečetl, jestli skončil u Perexu, jestli ho přečetl celý, jestli ho to bavilo, jestli si říkal, to je zajímavá myšlenka. Proč se ho nezeptal na tohle, vej? Přesně, a ty vlastně neznáš reakci. Takže jsem říkal, mě by to bavilo dělat naživo. Mm-hmm. Přímým přenosu. To znamená si do pádu Honzi dětma. No. Dětka. Ano, s dětma občas. Bez dětí z Honzi dětka. A vlastně, kde vidíš okamžitě? Já vždycky říkám, že rozhovor do tištěných médií, něco jako film, ty si s tím člověkem povídáš 2 hodiny. A pak si to upravíš. A řekneš, tohle otázka byla dobrá, tu dáme na závěr, to dáme na konec. Upravíš to, ano. Takový to hezký žlutý, tak uděláš to hezké žluté. Honzo, jak ty se o sebe staráš, co se týká, musím se tě na to zeptat, že jo, když jsme na půdě Petra Kvěle. Jak se o sebe staráš, co se týká svého zevnějšku, tvojí fyzičky, tvého zdraví? Těžká otázka. Řekni nám to, prosím. Začni ranním čištěním zubů a ranní hygienou. Pak to jsem vedl diskuzi s někým, jestli se mají zuby čistit před snídaním nebo po snídaní. A co ti řekl ten dotyčný? No to jsou věční spory, že? Nebo jestli v obou případech. Jestli, my jsme pak teda ještě dotáhli tu debatu, jestli to máš čistit jako oblečený nebo v pyžamu. Ano. Jako co je výhodnější si pokecat, protože spousta lidí s tím chodí po bytě, že a něco přitom ještě dělá. No a právě to ti chci říct, jestli ti do toho můžu skočit, protože já třeba našim klientkám vždycky říkám, když třeba říkám, já mám celou litíru, tak já vždycky říkám, když potřebujete ušetřit čas, protože každá řekne, já se nebudu mazat tímhle krémem, tak si čistěte zuby ráno a večer a u toho se rovnou mažte. Takže tam odpadá i pyžamo, jako věci do práce, víš, jakože teda tím pádem. Pyžamo proti celulitidě? Budeš prostě nahej a jednou rukou čistíš zuby a druhou rukou se vomatláváš různými zpevňujícími krémy. Ty ne, ale ženy. Jasně. Víš, ale ušetří ten čas, jen si 3 minuty průběžně, průměrně si čistíš zuby, no tak to za tu dobu se namažeš. Ne, tak to můžeš ujasnit, ne, za tu dobu, tak vidíš to, takže vlastně máme další názor. Jasně, takže budu něčím se mazat, dobře. Tak to hned půjdu dneska vyzkoušet. Počkej, ale ty jsi šlupatej, nejseš? Tak nějak přirozeně. Tak myslím, jako teda z nohy máš chlupatý? No asi. Já nevím, já se ptám. Ale minule ti to nevadilo teda. A máš pyžamo? Mám pyžamo. Ty nemáš pyžamo? Ne. Spíš nahá? No. Je to něco špatně? Ne, není vůbec, to je to zdraví. Mně se to totiž strašně líbí, to taky právě radím. Tak záleží na partnerovi, že jo? Tomu to vadí asi, protože ten se vždycky zavrtá pod peřinu a dělá, že mě nevidí. Jo. Takhle víš. Ale no, tak zájem, jako každopádně je to rada další. Teda jestli to takhle můžu proložit radama pokud pro naše máte klientky. Pokud máte samostatný ložnice, spěte nahé. No to ne. To právě se snažím lákat tím, ale pak nevím, jestli... No tak každopádně, když spíš v pyžamu, tak se ti přece jenom někde ta limfa trochu přeškrtí, že jo? Jo, takový volný. Jaký máš pyžamo? Máš noční košily? Ne, žádný příběh. Jako, mám normálně takový volnější triko. Nemám takový to klasický. A trenky nemáš? To mám a nemám takový to klasický na zapínání na knuflíčky. No ale trenky mají určitě gumu, že jo? No to mají. No a tak a tím přešvihneš tu lymfu v té oblasti toho pasu. A teď ležíš, že jo, teď to tělo se prostě úplně uvolní. A vlastně ty, jak to přešvihneš tu lymfu, tak se ti ta lymfa může hromadit někde jinde zase. Tak tím to bude. A proč jsi nahej? Mně se to hromadí nad tím pasem. No právě, a to je právě díky tomu, že máš blbý pyžamo. Podle mě měl jsi ho dneska vzít sebou, protože já bych ti ho mohla zkontrolovat, to pyžamo. Zase jsme se dostali někam jinam, kam jsme nechtěli. No ale zase na druhou stranu, když se mi to tady nahromadí, tak jako vím, že vy poskytujete odsávání tuku. Vy odsáváte ten tuk, takže já doma... Vlastně, moje pyžamo vám dává práci. Jasně, prosím, jo, tady já si to dovezmu do pasu, pyžamo, tady se mi to jako zedne, tou limfou, že jo, tady se mi to nahromadí. A já to rozpustím. Vy to rozpustíte
Noste pyžama, prosím vás. Já vás rozpustím své rodinné příjmy a všichni jsme spokojení v zásadě. Jo. No a to jsme takže to vlastně, no a to jsme teprve u čištění zubů. Jo. Co dál? Jdu pak je snídaně, snažím se zdravě samozřejmě. Pokud nejdu s panem režisérem na snídaní, ten je strašně zdravě. A to je snídaně v kolik hodin? Ale to mám poloroční období. Když je léto, tak já jsem schopný stávat relativně brzo. Mm-hmm. Že, a dokonce jsem... Takhle, počkej, co to je relativně brzo? Já stávám třeba v 5, tak kdyby se směl ode mě odpíchnout. Tak 6 klidně stanu. Jo? V létě, když je slunečno. Nádherně, vej, to sluníčko, to je prostě... Odkdy se může říct, že chodíš běhat? Kolikrát jsi už předtím musela být běhat? Tak aspoň jednou. No, tak já už jsem byl 4x. Takže já jsem začal běhat. A počkej, kolik kilometrů? No. Máš hodinky, které ti to měří? Mám mobil. Teď tak kolem těch 5. To jsi dobré. No ale mám tam jedno místo, kde to dělám. A běžíš celou dobu? Ne, mám tam takový, já chodím na Folimanku a tam z Folimanky potom pod Nuselským mostem nahoru na Karlov je takový jako tak drsnej stoupák. Kdybyste chtěli sledovat Honzu dětka při běhu, tak chodí na Folimanku a do drsného stoupáku. A poznáte mě podle malého černého psa. Fakt, ty máš malého černého psa? Já jsem ho vychodil. Vyhodil. Ne, tak můžeš něco buď vyženit, když se vezmete a když spolu teprve chodíte, tak počkej, ho vychodíš. Počkej, co to je za rasu, já mám dvě čivavy. To jsme odbočili zase od tému. Já myslím, že mluvíme v obsech. No, ne, tohle to je ořech. Ale ořeši jsou strašně příjemný. No, děti, jak se jmenuje? Sorry. Nemusíš se mi omlouvat. Sorry, já se to jmenuje, ale teda... To se jmenuje sorry. To se jmenuje sorry. Ale to pojmenovala přítelkyně, ale dávno předtím, než tu větu zničil pan premiér. Pan premiér zničil. No ne, tak sorry, jako každý řekne sorry, jako. Tak... Jo. Ale je to teda divný, když jdeš a jsou tam cizinci a ty říkáš sorry. A říkají, v pohodě, co jako... Počkej, a podle čeho tě ještě poznáme, když běžíš? Máš nějaký triko? Ne, normálně upocený člověk, který nemůže chytit dech. A velmi pomalý běh. A máš třeba nějaký na sobě nějaký speciální obleček? Elastický, který ti tu lymfu zase honí nahoru. No hele, tuhle jsem se podobně málem jsem vyběhl v pyžamu, že já jsem ještě jako rozespalý, takže... Zase jsme u toho jeho pyžama. Počkej, ty trenky jsou pruhovaný. Ne, tmavě modrý. To je nějaký z Ameriky. Já už vím, co koupím Honzovi dětkovi, až bude mít svátek. Cool něco, že to je nějaký jako... To nemusíme říkat značky. Ne, to je nějaká vlastnost toho, to není značka. Je takhle vlastnost. Jako, že chladivý, že chladí. Trenky mají vlastnost? Látka, která chladí. Vem se jako, ne, pojď já v tom běžemu. A chladí tě to? No jistě. No tak to je dobrý. No takže počkej, my jsme se dostali díky Sorimu. Sorina to je ta. Sorina je ta. Takže díky té Sory jsme se dostali vlastně až k tomu, že Honza říkal, že toho psa ne vyhodil, ale vychodil. Ano, a to znamená, že ve tvém životě je nějaká žena? No ano, již to bude za nedlouho rok. Takovou dobu? Ale víš, jsem takový, kde vezmeš jako ženu a psa najednou? To občas bývá. Teďko uvažoval o tom, že budeš mít děti. Ano. A jsi doma na home office, tak ty bys klidně mohl být zároveň na mateřský. Tak určitě. To by si zla... Ale... To jsem někde slyšel. Tak určitě, to nevím. Ale jo, proč ne? Byl bys na mateřský? Můžeš si to představit? Asi od nějakého... Od nějakého věku. Asi nevím, jestli... Od věku či koho? To dítěte, myslím. Ne, to dítěte. No počkej, tak on je zase ta rodičovská je skrouhlá na takových jako pár prvních let života, víš? Jako... Já myslím, že úplně na začátku. Ne od 18, ale... V okamžiku už... Ano, přátelé, takže kdo máte 18-leté dcery, tak Honza s nima rád bude na rodičovské. Ano. Ale ty jsme to řešili s kamarádkou, která zjišťovala, od kdy můžeš dát dítě na inter. Jestli už jsou nějaký třeba fang, kde jsou školky, víš. Jako no to jo, no. To už tady snad taky člověk. No, že od 5 let vlastně můžeš to dítě poslat a ono jezdí jenom na víkendy, že to je dobrý. Ale ne, tak si myslím, že nevím, první měsíce to dítě máme s mámou. A co sorry? Co bys chtěla vědět? Tam spí s váma v posteli? Takhle daleko jsme se ještě nedostali. Já jsem totiž začal před tímto vztahem, já jsem byl jako meditantní odpůrce psů. Tak a jenom psů nebo i jiných zvířat? Ne, zaprvé jsem se psů bál trochu od malička. Proč? Kouzlatě? No. Ani... Měl jsi špatnou zkušenost? Měl jsem špatnou zkušenost a vlastně mi vždycky vadilo, vždycky jsem byl zastáncem toho, že pes prostě do Prahy nepatří. Že přijdeš na ulici, když nedej bože, že se nebudeš dívat pod nohy, tak... Počkej, když vlastně běžíš, tak musíš mít sebou pytlíčky a sbírat hovínka? No jasně. A děláš to? No jistě. To musím jako docela... A nevadí ti to? No to všechno jsem se naučil. A bereš si rukavice? Před rok... Galit máš, ale před rokem bych si to jako představit nedovedl. Fakt? Sestra měla psa, jsem vždycky říkal, to bych v životě nedělal, někde chodit takže po ulicích a zbírat. Takže ta láska musí být hory přenášející, když si dokázal. Já bych to řekl jinak, jako nevím, jestli přenáší hory, ale rozhodně sbírá. Nemyslím. Takže
Takže musíš být teda takhle asi hodně zamilovaný, aby si překonal strach ze psů, odpor ke psům. Ale já říkám, že jsem se, ty jste pak uhnula, že přítelkyně má naštěstí psa do určité velikosti, protože do dneška, když potkávám jako opravdu ty vlčáky a takovou a do jaké sortu. Velikosti? No tak to je vořek, to je vořek. Daj mi to, ukaž nad tím stolem. To je takovýhle vořek, ale... Kolik má v kohoutku? To nevím, ale to bych možná tušil, já ti pak můžu ukázat na fotkách, ale nechci tím říct, že když do dneška v parku potkám a tam má někdo dobrmana, tak říkám, hele, držte si ho v úctivé vzdálenosti. Tam už moje láska k psům jako nesahá, tam jako ten strach celkem pociťuju, naučil jsem se do nějaké výšky velikosti. Těch psů. A jako... počkej, a teda, a takže do postele nesmí a přítelkyně je smutná, že nesmí do postele, ta by ho chtěla v posteli jí. Tak jako občas tam ráno nás přijde jako připrobudit, jakože už by šla někam na procházku. Mm. Ale je to pro mě, ano, je to taková změna životního stylu. Dřív jsem se měl představit, že budu jako v posteli psí chlupy. Tak se člověk se zvykne. No, přesně, teď scháníš prostě dobrůdky a máš po kapsách, tyjo. Počkej, takže vy teda spolu už úplně regulárně bydlíte. Ano, my spolu regulárně bydlíme a já mám po kapsách, tyjo, piškoty. Tak to je hezký. To je hezký. Je to takový... Takže když bychom to shrnuli, tak ženy ve tvém životě hrají prim. No tak ještě na ty kluky nějak nejsem, no. No tak to jsem nemyslela, ale jakože je vidět, že máš rád velmi ženy. A vypadá to, že ses usadil. A přesně tak. Vypadá to, že se usadil. Možná bude i miminko, říká Honza Dědek. A ještě nějaké překvapení? Ještě nějaké překvapení máš? Nebo něco by si nám rád... Ty mě zatím překvapuješ neustále, takže... Nápodobně. To jsem o sobě ani nevěděl. Žádná překvapení nejsou. Ne, no počkej, a tak ty teďko seš na primě, že jo? Ano. V hlavním vysílacím čase. Jak se cítíš? Je to hezký pocit? Těžko říct, tohle, já nemám televizi, teda respektive měl jsem televizi, ale jak přišla... Nemůžeš se na sebe koukat? Ne, jak přišla na to nový, aha, tak moje stará televize říkala, že to nemá, že to dělat nebude, takže nevysílá. A teď mě skončil jsem tohle úterý u našich známých, kdy oni říkali, my se na tebe budeme podívat. Mm-hmm. No ale musel jsem požádat, jestli by nemohli otevřít lahev rumu, abych se na sebe byl schopen podívat. A... Tak to máme všichni stejně, to mám hroznou radost. A protože... jsem se u toho jako opravdu jako trápil. Fakt. No, že tam vidíš všechno, jako, co mělo být jinak. No jasně, jinak, ty si řekneš, jasně. Ne, opravdu... opravdu mi to hodně nedělá dobře. Takže vlastně, ano, je to příjemný. Přál jsem si to po těch 10 letech, co to dělám, aby se to dostalo na televizní obrazovky, velké televize. Ano, za co jsem nesmírně vděčný, ale pokud to je krásný pocit, ale dívat se na sebe je děsný pocit. A jak vychází s Honzou Krausem? Nijak. Já jsem s panem Krausem dělal jeden rozhovor a... On byl u tebe? Jednou byl v roce 2011. Ne, proč bych tam byl? Takže jsme se viděli, nebo dvakrát jsem s ním dělal rozhovor a pak... párkrát jsme se potkali na premiéře, ale... Jinak si, takže... A tak on byl můj, já to říkám vždycky. Byl tvůj vzor? No jistě, já jsem začal dělat kvůli tomu, že to dělal on. Prostě to, co on sem přinesl tehdy za formát Late Night Show, byl naprosto úžasný a já jsem sledoval úplně všechna videa. Takže formát Talk Show pro mě je, Honza Krause pro mě je prostě pro tebe vzor. To je hezký. No, já jsem ho strašně zbožňoval. Viděl jsem i vystříhaný scény a DVDčka s filmama, se scénama, které nebyly v televizi, dokud nebyl internet. Byl jsi se i podíval třeba v divadle? Byl. Jo, takže já jsem mu strašně zbožňoval, takže já jsem nesmírně vážím do dneška, ale dobře. Jinak se jako neznáme vlastně asi. Říká Honza Dědek, náš dnešní host. Mějte se krásně a Honzo, já tobě děkuju za návštěvu. Já děkuju za pozvání, díky moc. Užívej si, sorry. Mějte se krásně. Prosím tě, Honzo, já mám vždycky na konci říct, že máte odebírat, komentovat a napsat, o jakýho hosta byste měli příště zájem a nevím, jak to přesně jako říká. A řekni to takhle. Tak já to takhle říkám. Já jsi řekla krásně. Tak to prosím vás dělejte. Prosím vás odebírejte. Čauky.